Pokud máte doma tuhle nabíječku od značky Swiston, dával to dneska na náš Discord Adam, moc děkuji za upozornění, tak určitě zvažte i vyhození a celkově nepoužívání, protože čojka před touhle nabíječkou varuje. Je to model Swiston CLT304, přesně takhle vypadá krabička, když tak si to můžete porovnat, nebo tady vidíte i náhled. Je to nabíječka primárně teda na micro USB, nevím, jestli dělají i verzi třeba pro USB-C nebo Lightning, která vypadá podobně a potom jenom jiný kabel, to si nejsem jistý. Každopádně čojka udělala takovýhle report, že u toho výrobku zjistila vysoký riziko úrazu elektrickým proudem až smrti spotřebitele tím, že se uživatel dotkne USB konektoru na těle výrobku, na kterém se objeví nebezpečné síťové napětí 230 V a v důsledku průrazu nedostatečný izolace mezi primární a tou sekundární částí výrobku, je tam to nebezpečný síťový napětí z tohle důsledku. Takže je to sakra nebezpečný a pokud budete kupovat nějakou nabíječku, vždycky kupujte od ověřených značek, nekupujte si nějaký levný čínský šmejt. Ale tohle je třeba zrovna značka, která dělá powerbanky a relativně zajímavý produkty. Já jsem od nich testoval powerbanku, která byla i bezdrátová, měla bezdrátový nabíjení. A ta byla docela zajímavá, měla pěkný funkce, fungovala mi supravě, takže jsem docela překvapený, že najednou přišli s takovýmhle šmejdem, který je sakra nebezpečný. Na tohle si teda dávajte pozor a ideálně používat originální nabíječky od vašeho telefonu, který máte v balení, pokud ještě nějakou dostanete, nebo samozřejmě jde potom zakoupit i přímo dodatečně oficiální originální od daného telefonu, anebo potom kupovat nějaký trošku lepší značky, nějaký Xiaomi, Baseus, Ugreen a tak.